rychle rozcvičit, vím, že to bude rychle. Dobrý, dejte nový, ne? Takhle, jo, dejte nový. Já, že to byl lám? Já jsem zastavil, běhu, když to řekl, tak běžel, jsi jel, ale... Zastavil jsem se v nějakém pohybu dopředu. Ne, já budu držet hůle. Ano. Tady jo, zítra s ním počítám. Co? Jo, zítra se s ním počítám. Co budeš dát vlastně jak do vývoru?